den, tak teď nastal čas náš, to jest Ministerstvo spravedlnosti. Mohli jsme odprezentovat všechny naše kroky, které jsme učinili v oblasti digitalizace, ať už se jednalo o videokonference nebo o elektronizaci soudního jednání. Byl vlastně uskutečen nějaký pilot, pozbírali se jak kdyby ty zkušenosti, jak ze stran administrativních pracovníků, soudců, tak aby se mohlo vytvořit optimální řešení, protože v rámci rezortu justice máme 12 jednacích síní. V podstatě se jednalo o osazení těch jednacích sálů, mikrofony a nahrávacím zařízením, včetně vyvolávacího systému, ozvučení a tak dále. Odprezentovali jsme věci týkající se audio nahrávek. Děláme všechno pro to, abychom mohli tu elektronizaci posunout dál, především v oblasti videokonferencí. Kde jsme se velmi inspirovali u ministerstva vnitra, který nastavilo určitou standardizaci. Využíváme vzájemně inspirace, zkušenosti, protože určitě ten počet subjektů, který obsluhuje ministerstvo spravedlnosti, je v tuto chvíli násobně vyšší než počet subjektů, který obsluhujeme my. Zase na druhou stranu, tím, že my jsme postavili tu infrastrukturu na té architektonické a i provozní bázi, tak jsme zase rádi, že jsme ministerstvo spravedlnosti mohli inspirovat. To, co my preferujeme dlouhodobě, je připojení buď přes neveřejné telekomunikační operátory, anebo přes metropolitní nebo regionální sítě. Ve chvíli, kdy naši uživatelé využívají ty webexové klienty, tak jedním klepnutím prostě přenesou tu videokonferenční session z toho mobilu na tu velkou videokonferenční jednotku. Na dnešním jednání ministerstvo vnitra prezentovalo aktuální stav on-premisové a multimediální komunikační infrastruktury ministerstva vnitra, která využívá jak bezpečnostní prvky vlastní infrastruktury, tak rozšířených funkcionalit zabezpečené online komunikace. V současné době ve Středočeském kraji máme na každém územním odboru videokonferenční sety plus na kraji a běžně komunikujeme v oblasti trestního řízení jako takového, zejména pak s věznicema nebo mezi sebou a praktikujeme tak běžně kolem 2000 výslechů ročně v této oblasti. Policii to přináší to, že jednak digitalizujeme si proces a s efektivním způsobem jsme schopni zaznamenat výpověď a dále s ní pracovat a případy i objasňovat. V tuto chvíli už máme Cisco Roombarem vybavených zasedacích místností 5. Výhodou toho je obrovsky, že je to vlastně totožné ovládání, takže nemají s tím kolegové a zaměstnanci nějaký problém. Asociace krajů využívá svůj vlastní videokonferenční multipoint pro garantované spojení v rámci krizové komunikace státu, což se projevilo jako velmi hodné, například v době pandemie COVID-19, kdy jsme byli schopni zachovat kvalitní spojení napříč rezorty a udržet komunikaci v rámci krizového řízení. Jsem moc ráda, že se nám digitalizace v rámci rezortu justice daří a že se snažíme dostat na úroveň jiných evropských států a samozřejmě i na úroveň komerční sféry. Na seminářích tohoto typu bychom rádi inspirovali ostatní kolegy a ukázali jim, že technologie 21. století je možné využít k budování a digitalizaci státní správy. Určitě z minulosti víme, že jiná cesta než využití vzdálených videokonferencí nebo obecně prostředků vzdáleného přístupu, bez toho se v budoucnu určitě neobejdeme. A určitě si myslím, že ta úspora nákladů, kterou to generuje, budeme schopni jednou prodat jako velký úspěch tady tyhle aktivity. Budeme rádi, pokud se k projektu videokonferencím připojí i další organizace státní správy a samosprávy a tím navážou na aktivity ministerstva vnitra a ministerstva spravedlnosti.